Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Občanský lobista. Jako lobista musím vědět, jak vznikají zákony, abych mohl včas přijít na správné místo a připomenout jejich tvůrcům, že při jejich tvorbě nemají zapomínat na zájmy občanské společnosti. Tím nejlepším místem, kdy vstoupit do vzniku zákona, je fáze jeho tvorby. Po ní následuje fáze schvalování a úprav, která už probíhá v takzvaném legislativním procesu. Do tvorby zákona můžete vstoupit jako iniciátor, řemeslník nebo předkladatel. Předkladatel má právo zákon nabídnout do legislativního procesu. Předkladatelé jsou buď jednotliví poslanci nebo celé instituce. Vláda, senát či krajské zastupitelstvo. Iniciátorem naproti tomu může být kdokoliv. Kdokoliv může mít nápad, co by se v zákonech mělo psát. Nápady mají typicky ti, kteří se nějakými problémy zabývají podrobně. Akademici, úředníci, politici, ale také lobbysté. Třeba v rekonstrukci státu se dlouhodobě zabýváme bojem s korupcí. Přirozeně tedy dodáváme nápady, jak zákony protikorupčně vystužit. Iniciátorem může být kdokoliv, ale jen tak někdo nedokáže zákon napsat. Psaní zákonů je náročné řemeslo, kterému se člověk musí učit. Největší řemeslné dílny jsou ministerstva a jiné úřady, které zákony píšou zejména pro vládu. Dobrými řemeslníky jsou i mnozí lobbysté, kteří tak mohou pomáhat třeba poslancům. Jako my v rekonstrukci. Dobře víme, jak zákony protikorupčně vystužovat. Když se nápad iniciátora promění díky řemeslníkovi v hmatatelný text, a když ten text předkladatel předloží v poslanecké sněmovně, začíná legislativní proces. V něm se rozhoduje o tom, jak budou zákony ve finále vypadat a čí zájmy budou ještě zohledněny. I tam s rekonstrukcí státu lobujeme za občanské zájmy, aby po cestě legislativním procesem náhodou nezapadly.